Lenka s Ondrou vlastně ukončili takovou tu zatěžkávací zkoušku. Stihli postavit dům, ukončit studia a přivítat na světě ťátko. Dokázali za tu dobu i jednu věc, že dokážou podpořit jeden druhého, když cítí, že je tomu potřeba. Vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou slečnou Lenkou Voharčíkovou. Ano. Ano. Bylo, kdy jste měli největší strach o toho druhého. Lenka, když Ondra vystupoval s kamarády na 7000 v Pamíru, no a Ondra, kde asi, když byl fyzicky přítomen u porodu, když se narodila Evička.